teď to bylo skvělý. Slyšel jsem, že hlasivky máte, máte je sebou, a to je důležité. Máte sebou ruce, zamávejte na mě jednou rukou! Nádhera. Jednu jsem viděl, a co ta druhá? Zamávejte na mě druhou rukou! Skvělý. Kamarádi, víte, co jsou to bombony? Kdo to ví? Fešáci a fešandy, mám také soutěže, písničky a hodně smíchu. Kamarádi, můžeme začít? Těším se na to a jdeme na to. Mi multi bar, koktejly jsou voce, jsou mléčnej dar. Jsme jako posedlí sluncem a létem, jaro už udělalo první krok. Nabízíme zmrzliny, koktejly a šarádu. Mi multi bar, koktejly jsou voce, jsou mléčnej dar. Výborně! A tancujeme dál! Fešáci, otočíme se na jednu stranu a na druhou! Skvělé! A zkusíme vyskočit nahoru! Hopla! Vybral jsem dva z vás. Veliký potlesk, počkej, Fešandy, odcházej. Pořádně si ten potlesk užij a můžeme se vrátit mezi ostatní kamarády. Dárky si můžete odnést, Fešáci a Fešandy, k rodičům, abyste měli volný ručičky. Fešandy se přidají a také to zvládnou. Ona nemusí, Šaša. Je Bouňa, ona se nám někde zatulila. Zakývaj s ním do kamery. Tady jsem slyšel, kamarády na této straně úplně krásně volali. Bouňo, poslouchej, já ti... No já ti řeknu, ale... Na druhé! Teda Bouňo. Ahoj, Fešáku. Ahoj. Ahoj, Fešáci a Fešandy. Pojďte pozdravit Bouňu. Ahoj! No slib mi to. Bafne. No, zase. Jo. Výborně. Kamarádi, chcete to ukázat? Tak Bouňo, přines, co máš? Noviny. Kam? Nemáte rádi noviny? Bouňo, většina Fešáku a Fešant ještě neumí číst. Aha, a co si přinesli? Teda tolik rukou nahoře. Tak víš co? Fešáci, Fešandy, mám ho tu. A teď Bouňo nám... Teď ho dám do těch novin. Ale, ne. No, dobře, tak jo, dej mi ho. Dej mi ho zpátky. No, ale to chtějí všichni a ty máš jenom jeden. No, Bouňo. Bouňo. Ano. Já jsem říkal, že jsou ruce dole. Fešáci, Fešandy, připravíme. Cože? Teda Bouňo, zlobíš. Nech ty ruce dole. Připravíme se, ruce. Zase? Ty mlčíš, necháváš ruce dole. Připravíme se? Teraz. Bouňo. Ani nešeptá. Teraz. Ha. A byl to Fešák v červeném triku. Já jsem pro. Kamarádi, kdo má chuť na čokoládové bombony? Výborně, dáme ruce dolů. Nemusíte se hlásit. Stavírový bombony. Kamarádi, kdo má chuť na tenhle zelený bombon? Výborně, ale nemusíte se hlásit. Ano, Fešák velký. No dobře. Tak kamarádi, bombonky rozdáme, ale kdo dostane bombon, dá si ho do kapsy a kdybychom si bonbon dali teď, no pak tady jsou. Tak. Už mají všichni. Ne, Jejda. Tak ruce dolů a čarujeme další. Jo, počkej, no bonbony. A Bouňo, že by si se s kamarády podělila. Chtěli byste? Výborně, tak Fešáci, Fešandy, já zaspívám písničku. Rozstancujeme. Ale k pančce se rychle vždycky do klasu. Tak nebudu zvezdom na sám. Čivava.
yes. Měl bych dostat kilo párku, jsem rád. A klidně na to packu dám, přece nebudu za to masit.